dlouhých 13 letech nastal čas. Má dcero, zbal si věci. První Monster High muzikál. Taťka nás bere na velmi exkluzivní společenskou událost v New York City. New York? Možná tam najdu svou hudbu. Dala bych ruku za to moci jet do New Yorku. Jejde. Cleo a její gůlmožky Stojím uprostřed Times Square. vletí do New Yorku jako bouře. Ahoj, jsem Draculaura. Luna Motius. Tohle jsou moje kamarádky z Monster High. Ahoj. Denailovi sní o novém impériu. To město může být naše. A před ničím se nezastaví. Ale co když Cleo nebude chtít? Nejdřív musíme z té rovnice odstranit Deuce. Nazdárek všichni. Oh. Nyní budou Ghouls hledat svůj osud. Dost vás víc, co objevit chci, v dálkách měst a hloubce hvězd. Když ji nenajdeš v New Yorku, neexistuje. I sny jsou krásné. Jeviště je připraveno. Noci se podíváš, Už nás nic nezastaví. zvedneš tvář. Je to dark. Pro ten nejmonstróznější muzikál roku. Pojďte, Ghulky. Je to nejskvělejší město na světě. Monster High New York, New York. A my jsme